Přibývají znovu a znovu bez zásahu etnografie. Valče jsou na svůj původ patřičně hrdí. Vždyť budou lidé, které si rodinám předávají z generace na generaci. Vždyť to byly právě oni, kdo jako první poklekli u jeslích narozeného Ježíška. Však také dodnes s hrdostí dojetí o Vánocích zpívají. Pásy otce Valaši při Betlémské Samaši. A pokud vás po dnešní večer alespoň něco zůstane v paměti, pak nenávejte a přijďte se sami přesvědčit, že Valaši a jejich život je právě takový, jak jsme vám ho dnes představili. A mě nezbývá než zvolat Valašsko naše, zdrávo, buď!